tohle je perfektně zdravý cetik spektru. Se vším všude, tak jak má být. Občas ho používám k vyzkoušení nedůvěryhodných součástek. V tomto případě ho použiju k vyzkoušení pamětí. Okay. Opatrně vytáhnu membránu, která už není originál. Je to něco odolnější. O něco maličko tužší než originál. Tak. Tohle je ZX Spectrum k ověření. 0. Procesor. Označené tak, abych si je poznal od svých paměti, které chci vyzkoušet. A tady mám připravenou servisní klávesnici s dalšími vývody a desku s perou prototyp 1 s několika různými ROM, ale já mezi tím zkusím najít ROM diagnostickou. Tak. Deska už má na sobě spoustu drobných úprav, nové kondenzátory. Tady je náhrada za porouchaný IC27. To je v podstatě tahle sada 6 integrovaných obvodů v DIL 40 patici. Všechny obvody jsou v paticích v této desce. Úprava pro EEPROM. Pár přidaných kondenzátorů, vyměněné keramiky za kvalitnější 1 mikrofarad a spínaný napájecí zdroj, který se nezahřívá a zároveň nepřekáží chladičem. Tak, čas vyzkoušet ULA a procesor v desce, kde nemá co zkazit. Což je deska ze Sperou. Ještě nepřipojuji. Na jednom z vývodů procesoru byl připájen drát přemostující pravděpodobně přetržený spoj. Takže táhnu opatrně procesor s perou, jemným kvrdláním s obou stran, abych mu neskřivil nohy. Podobně se snažím trefit do patice, opět abych neskřivil žádný z vývodů. A nula. To by zajímalo, jak jsou řešené přívodní kabely klávesnice. Tak jsem použil velmi, velmi tenké plíšky z tuším nějakého konektoru, kde jsem potřeboval několikrát vyrobit zámek a ty plíšky zbyly. No, takhle perfektně pasují do konektoru, kam by měla být zasunuta jenom tenká folie, protože ty plíšky nejsou tlustší než ta folie. Fajn. Takže čas to zapnout. LED sítí. A monitor nabíhá, barvy fungují a tak dál. Kameru do stativu a oblíbený test, který otestuje i zvuk, což už stejně ostatně slyším, že zvuk funguje fajn. Zkusím load a když se dotknu konektoru, tak reaguje na šum, který prstem přivedu. A prozatím stačí. Takže zdá se, že ULA je zcela v pořádku, procesor je v pořádku. Jdeme testovat dál. Tak já mám pár testovacích EEPROM.
zvláště pak užitečná je EEPROM Retroleum. Zkusím ji. Této EEPROM sedíme testovací. Ups, jo, dobrý, nic jsem nezohýbal. Trošku vzpříčila pinzeta. Tak. Testovací EEPROM. Plešky na kontakty. Abych nikde nic neskratoval. Testovací EEPROM Retroleum pípne. A první, co otestuje, je videopaměť. Pak nabídne menu. A budu moct testovat dál. Tak. Tohle je to, co očekávám, až do desky zapojím některou z podezřelých pamětí. Zatím si připravím voltmetr. Okay. Fajn. Takže pod vše OK. Jdeme zkoušet podezřelé paměti. Odpojit. Podívejme se nejprve, co místo 4.1.6 udělá 4.1.64. Tak. Co pak to? Tak, pokračujeme dál. Takže osazuji tesláckou MHP4164. Ta úprava napájení by měla být v pořádku, to už jsem kontroloval. Nicméně. OK. A i s touto pamětí spektrum nabíhá. Že závada bude zcela zjevně někde jinde. OK, v dalším kroku jich vyměním víc a tak dál, dokud netestuju všechny. Tak, maličko jsem pokročil v testu. Teď už mám v mém testovacím ZX Spectru všech 8 tesláckých 4.1.64. A Retroleum diagram funguje celkem fajn. Test prochází korektně. Ještě jednou zresetuji teď. A probíhá naprosto správně test těch pamětí, o kterých jsme si nebyli jistí, jestli jsou v pořádku. Nejprve jsem je otestoval jednu po druhé. A teď, když jsem si jistý, že všech 8 je korektních, nechávám je chvilku běžet. V mém spektru je osazená i ULA z opravovaného spektra, i procesor z opravovaného spektra. Obojí běží perfektně. Tohle jsou součástky z mého spektra a další testovací ROM. Naproti tomu balíčku přibalené ramky, tak tyhle 4.1.1.6 přibalené v balíčku fungují špatně. Vyzkoušel jsem zatím jenom jednu, která vypadala naprosto nepoužitě a v pořádku a transistor TR4 odpálila během asi 2 sekund. Zatímco teď se ten transistor nehřeje vůbec, protože odběr na minus 5 V není vůbec žádný.
na 12V je zcela minimální, jenom LM1889, tak po odpálení samozřejmě ten transistor byl žavý ještě dlouho. Třeba to byla původní příčina. Třeba